Čus, čus lidi, já jsem Glumol a dneska vás tu vítám se střihu z Benecka. Doufám, že se vám to bude líbit, tam hodně zajímavé věcí, no a užijte si to. Jestli dívíte, proč mám jiný vlasy, tak natáčím potom, co jsme přijeli, protože jsem to nějak zapomněl uvést. Tohle je moje poprvý. Já nevím, jak se to dělá. And we are there. Jsme vnitř. Vypadá to jako docela krásně. Tak tady asi budu bydlet. Wow, pěkný. Pěkný. Tak jo, já myslím, že se budeme ubytovat. Pak jsme šli na procházku a já jsem spíše fotil.
Takže jestli se ptáte, co to je za náma, tak za náma je rozhledna Žalí a my vás tam vezmeme, tak pojďme tam. No a to už by bylo z tohohle videa všechno, pokud se vám video líbilo, tak hoďte like a odběr potěší, jinak děkuju vám moc, 145 odběratelů, což je úplně mega. No a hrozně mě potěší, když budete sdílet, napište nějaký pěkný komentář, jestli jste někde tam byli, nebo jestli tam hodláte vydat, kde jste byli o prázdninách zatím a tak. Užívejte prázdnin. Čus.